Dobrý den. Dnes se společně podíváme do míst, která byste možná v muzeu až tak úplně nečekali. Mé jméno je Irena Závadská a jako knihovnice Jihomoravského muzea ve Znojmě vás zvu na výpravu do svého knižního království. Každé muzeum má svoji knihovnu. Už v 19. století, kdy u nás vznikala první muzea, byly zároveň zakládány muzejní knihovny. Veřejnost byla zvyklá je navštěvovat a vyhledávat v nich odbornou literaturu. Ve Znojmě sloužila třeba i studentům tehdejší proslulé keramické průmyslové školy. Dnes knihovnu používají pracovníci a kurátoři muzea, ale i badatelé z řad veřejnosti, k nímž se můžete kdykoliv přiřadit i vy. A co vás vlastně v naší muzejní knihovně čeká? Více než 35 000 svazků, rozdělených do několika knihovních fondů. Nejrozšířenější je samozřejmě odborná literatura, beletrie bychom zde našli jen po skrovnu. Pořizování knih souvisí samozřejmě především se zaměřením našeho muzea, takže bychom zde našli rozsáhlou literaturu z oblasti archeologie, historie, numizmatiky, dějin umění, národopisu, ale také zoologie, botaniky nebo geologie. Mezi odbornými publikacemi můžeme narazit na skutečné speciality nebo třeba zahraniční díla. Obsahuje také rozsáhlé knihovny z odkazu dvou významných osobností novodobých znojemských dějin. Tou první byl spisovatel, kněz a politik Josef Rudolecký, tím druhým pak poslanec a advokát Vilém Veleba. Další část fondu zahrnuje regionální literaturu, která je unikátní už jen tím, jak dlouho a systematicky byla a je sbírána. Tato část například obsahuje dílo známého světoběžníka a spisovatele Charlesa Silsfielda, který se jako Karel Postl narodil v nedalekých Popicích u Znojma. To nejcennější z knihovny, tedy rukopisy, staré tisky nebo třeba kramářské písně, spadají do sbírkových fondů a podléhají zákonu o ochraně sbírek. Nahlédnout lze i do mnoha ročníků periodik, zejména odborných nebo regionálních. Na návštěvu muzejní knihovny se můžete připravit předem v pohodlí domova díky online katalogu. Požadovanou literaturu vám pak poskytneme prezenčně v naší studovně s přístupem k internetu. Termín návštěvy je hodné domluvit telefonicky nebo elektronickou poštou a veškeré kontakty a informace najdete na našich webových stránkách a sociálních sítích. Tak brzy u knih nashledanou.